Takže, čau ahoj lidi, já jsem X a vítám vás u mého dalšího videa. Na začátek si řekneme, že tohle to není let's play a důvod, proč jsem už dlouho netočil nějakou hru, je ten, že vlastně mám trošku rozhozený BIOS, prostě a kupoval jsem si nový ramky a díky tomu BIOSu mi tam nejdou, takže to budu muset vyřešit, ale tohleto video nevím, jestli bude jak na to, nebo ne. Jakože tohleto je prostě jak získat zadarmo Steam prémiový klíče na hry zdarma, úplně legálně. A je to soutěž, dámy a pánové. Já jsem si říkal, jo, dobře, tak díky tomu, že jsem moc nenatáčel, takže by tady mohlo být něco special prostě, něco lepšího než ta klasika, ale díky tomu jsem si taky uvědomil, že plno lidí mě furt sleduje, i když jsem málo natáčel, což nevadí, což je docela dobře, já jsem za to rád, že mě sledujete, i když málo natáčím, ale řekl jsem si, vy mi dáváte takovou podporu, tak já vám dám taky něco. Takže jsem rozhodl, že tenhle týden, pravděpodobně ve středu, udělám vlastně soutěž na Steam prémiový random klíče na hry. Klasika prostě. A přesný datum ještě zveřejním, jako kdy tu soutěž odstartuju. Ještě úplně nemám vymyšlený, jestli to udělám jakože formou videa, nebo jestli prostě dám na sociální sítě prostě tu soutěž. Ale určitě přesný datum a podrobnosti najdete na mém Facebooku, na mém Twitteru a na mé oficiální stránce. Všechny ty odkazy jsou v popisku videa. Pod tím videem. No. A dál. Jak to bude probíhat? Já už jsem pěkně teďka nasranej, protože jsem teďka asi tak 10 minut kecal jenom sám pro sebe, protože jsem mi to nějak to ještě třikrát jsem to prostě zkoušel, jestli je všechno v cajku, jestli se to všechno nahrává, všechno bylo v pohodě. Jenom prostě to zapnu prostě na ostro a nic. Prostě a já jsem si toho nevšim a 10 minut jsem si tady povídal sám pro sebe jako největší výčus. Takže už jsem nasraný, ale to je jedno. K té soutěži. Bude to vlastně, pravidla jsou velice jednoduchý. Like na tu soutěž, na ten status. Na Facebooku nebo na Twitteru nebo takhle. Odběr, pokud ještě někdo nemáte můj odběr, tak určitě odběr. A vlastně pod tím bude obrázek z nějaký hry. Jo, může to být nějaká krajina, může to být nějaký barák, může to být nějaká postava, může to být nějaká mapa, může to být nějaká lokace. To vám říkat nebudu, já sice už to mám vymyšlený, co tam dám za obrázek a takhle. Nepočítejte s tím, že to bude úplně nejjednodušší, protože hnedka na začátek do první soutěže, ano dámy a pánové, tohle to nebude poslední soutěž, tohle to je první, začínáme novou sérii, totálně ne, že bych jako odstřičil ty ostatní série, třeba Jak na to, nebo Planet Base, nebo ty herní série, prostě jsem už stejně odstrčil trošičku do té doby, dokud nebudu mít prostě ty ramky. A takže potřebuji nějaký, teda mám ramky, ale nemám mezi tím v počítači, takže potřebuji zatím nějakou vedlejší sérii, a což vlastně budou tyhle ty jak na, vlastně ta série Jak na to a ty soutěže. Já jsem si říkal, že do té soutěže dám jeden klíč prémiovej na Steam. Jenže si říkám, tak jako za tu velkou podporu, že mě furt sledujou lidi, když jsem kolikrát prostě třeba na měsíc přestal natáčet a stejně mě nikdo nepřestal sledovat, jo, tak si říkám, tak dobře, tak já nedám jeden do té soutěže, ale dám rovnou 3 klíče do soutěže a si říkám, no tak to už by mohlo stačit, no a říkám, no tak jako nebudu škudlit, tak jsou to přece jenom mý diváci, tak já je mám rád, prostě všichni se máme tak nějak rádi, doufám aspoň v to. A si říkám, tak
proč nedat aspoň 5 klíčů? Ano, dámy a pánové, 5 klíčů dostanete, když uhodnete a splníte všechny ty požadavky, co budou u té soutěže, takže 5 z vás může dostat, každý ne, že by jako jeden dostal 5 klíčů, jo? Prostě 5 lidí dostane, 5 lidí prostě dostane, každý z vás dostane klíč jeden. Jo, takže jeden člověk, jeden klíč, druhý člověk, druhý klíč a tak až do 5. Ano, klíče jsou pravý, zakoupený a není to fake. Jako, říkám to proto, protože často se setkávám s takovýma kravinama, jako třeba soutěž o iPhone a další takovýhle pičoviny. Ale to je fake. Ale tohle to není fake, to je jako kdyby prostě, jako je třeba, jako jsou třeba soutěže o kredity do Steam peněženky, tak tohle to je soutěž o Steam klíče. A není to fake, opravdu, jakmile prostě, já prostě řeknu termín, kdy vlastně se spustí ta soutěž, dám to vlastně tu soutěž třeba na sociální sítě, jo, třeba na Facebook, s tím obrázkem a s tím popiskem, a vy prostě uděláte jednotlivý ty kroky a pokud ten poslední krok, pokud správně uhádnete tu hru, ten obrázek té hry, jo, a vlastně co to je, po případě kde to je, kdyby to byla nějaká lokace a z jaký hry to je. No a vlastně tyhle ty věci napíšete dolů pod tu soutěž do komentáře. A já potom, aby to bylo férový, tak vlastně první tři, první tři nejrychlejší, co vlastně tam napíšou do toho komentáře, co to je a z jaký hry to je, tak vlastně získají ty první tři klíče. Potom aby se taky dostalo třeba na opozdilce, tak jsem to vymyslel tak, že prostě udělám random výběr. Jo, prostě skopíruju si prostě třeba do poznámkového bloku prostě všechny ty správné odpovědi, všechny ty lidi a prostě náhodně prostě vyberu prostě ty poslední dva, aby se taky prostě, aby to prostě bylo férový a aby prostě se dostalo i na ty opozdilce, co třeba se na to kouknou, třeba já nevím, třeba když tam bude hodinu, jo, tak první za tu hodinu prostě třeba napíšou třeba, já nevím, třeba 20 lidí napíše nějakou odpověď, jo, musí být správná samozřejmě, jinak zadarmo ani kuře nehrabe, ale když to máte správně, tak první tři nejrychlejší prostě vyhrajou a zbylý dva klíče pak udělám random výběr prostě, aby se dostalo na ty opozdilce. Jo. Já si myslím, že je to docela férová nabídka, teďka nevím, proč mám tady VLCčko zapnutý. Co bych ještě dál k tomu řekl? No, a určitě ty... určitě slosování, jakože těch výherců, co vyhrajou ty klíče, tak ty pak natočím ještě s nima. Jakože video, třeba krátký video, třeba 5-minutový video, kde prostě řeknu, jo, v první soutěži byla vlastně hádanka vlastně tohleto vlastně tam bylo a tady to, jo, třeba nevím, třeba nějaká postava nebo takhle. A prostě zveřejním tam ty lidi, který vyhráli. Těch 5 lidí, co vyhrálo, tak tam zveřejním. Vlastně ta soutěž bude mít začátek i konec, tím pádem vlastně já to v nějaký prostě den to odstartuju a v ten den prostě třeba za hodinu, za dvě, za tři, za čtyři, za pět, nevím, ještě to si možná musím rozmyslet, to prostě ukončím. To tam budete mít u té soutěže taky napsaný, do kdy ta soutěž trvá. A jakmile prostě to ukončím, tu hru, tak prostě vemu si všechny ty komentáře a prostě vyberu z nich první tři a ty dva udělám random a pak všem těm 5 výhercům pošlu zprávu,
kde jim gratuluju k výhře a pošlu jim ten prémiovej Steam klíč. No, takže to by bylo asi teda ode mě všechno. Jo, říkám, není to fake, opravdu to chci udělat, je to z důvodu, že chtěl bych, aby prostě se na mě dívalo víc lidí, protože teď je ten YouTube taková verbež, to se nedá ani nazvat, buď se tam řeší malí devítiletí kluci, jo, jak si zpívají, nebudu nikoho jmenovat, anebo nějaký nahý fotky, co jsem tam viděl, nebo prostě samý hejtry jsem tam viděl u úplno videí a já nevím, co ještě dalšího. Minecraft už pomalu vymizel, což jsem docela rád, ale zase třeba nějaký ty množírny psů a takovýhle kraviny, který já třeba vůbec neřeším. Já vůbec třeba nehejtuju žádný lidi, žádný youtubery, prostě jedu si svoje věci a doufám, že to tak i zůstane. A takže chci trošku přispět jakože do toho chaosu nějakým řádem, prostě aby ty lidi prostě měli důvod, proč se na ten YouTube vůbec koukat. Takže doufám, že přijdete určitě na soutěž, prostě zasoutěžit si můžete každý. Akorát ještě jedna připomínka, rozmyslete si prostě pořádně tu soutěž. A jenom jeden komentář, nechci tam žádnou žumpu, prostě nějaký spamy, jo. Protože jakmile tam uvidím spam od někoho, tak automaticky jde ven z losování, protože fakt nechci tam mít žádný prostě spamery, který spamujou ten chat a já pak se v tom musím brodit jako kráva, to je fakt jako žumpa a totálně mě to nebaví. A navíc, prostě nic jiného tam prostě nepište. Třeba jo, dobrý, třeba smajlíka, ale jednoho nebo dva maximálně. Jako ne žádný spamy smajlíku. To samý jako vulgarizmy. Vůbec žádný prostě to. Stačí mi prostě, co to je za obrázek a z jaký je to hry. A tím pádem to pro vás skončí. A buď vyhrajete, nebo ne. A taky nezoufejte, pokud nevyhrajete, protože určitě tady ta soutěž nebude poslední. A bude první, ale nebude poslední, takže určitě se máte do budoucna na co těšit a já doufám, že se na tady to video všichni kouknete, všichni ty, co mě odebíráte a tak dál. A budu jedině rád, když se zúčastníte té soutěže, není to fake a všichni můžou vyhrát, všichni mají stejné šance a akorát budu tam do těch soutěží dávat trošku těžší obrázky, třeba z nějakých míň hraných her. Jo, třeba co jsem já třeba teďka dohrál, jo, nebo prostě co jsem hrál, nebo budu hrát a takhle. A první zrovna na tu první soutěž, na tady tu, to bude třeba celkem takovej střední oryšek, jo, to bude takový úvod do toho. Nevím, buď někdy to může být lehký, někdy těžký, teď to bude asi těžký pro vás, protože vlastně tu věc, jako sice poznáte, co to je za věc, ale málo kdo nebude asi vědět, jaký je to hry, takže si to případně vygooglete, ano, jen povoluju, prostě jako, já o nic nezakazuju, jenom prostě ty vulgarizmy a spamy. A to samý s těma vulgarizma, jako když tam uvidím prostě nějaký nadávky, jo, tak prostě jdete z kola ven, prostě nebudu se s váma mazlit, to samý se spamerama, jo. Takže tak, jo, a určitě si, když nebudete vědět, tak si to určitě vygooglete, nevím co já, jako. Já doufám, že vám to pomůže. A možná vám tam dám k té soutěži i malou nápovědu, kdybyste fakt byli v koncích a nevěděli. Takže doufám, že se co nejvíc vás přihlásí a bude soutěžit. Nezoufejte, všichni máte stejné šance a když to nevyjde na poprvý, tak to vyjde na podruhý. A když to nevyjde na podruhý, tak to vyjde na potřetí, na počtvrtý, na popátý, na pošestý a tak dál. Znáte to, ne? Tak
Já už jsem docela dost ukecanej tady z toho povídání v kuse, 14-15 minut, takže já už to teda ukončím, informace jsem vám všechny sdělil a určitě vyjde teďka někdy Planet Base, to už mám teďka natočený a ten druhý díl jak na to. Takže čekujte všechny ty mý sociální sítě a moji fanpage stránku a na těch se to ještě budu snažit pořešit a budu se snažit to dát na všechny tři sociální sítě, teda s výjimkou Google Plus, protože tam moc nevím, jako jestli to budu dávat, ale na Facebook, na Twitter a na moji oficiální stránku určitě. Takže děkuji, že se koukali, pokud se vám video líbilo, tak se nezapomeňte určitě přihlásit do soutěže, která proběhne určitě ve středu, přibližný termín, ještě dám vědět asi v úterý. A jestli se vám teda líbilo to video, tady to, nemyslím nějaký jiný, třeba u nějakého jiného youtubera nebo takhle, nebo co. A tak mi určitě hoďte palec nahoru, nebo palec dolů, pokud se vám nelíbilo, nebo jestli máte případně nějaký vyslovený přání, nebo prostě nějaký dotaz na mě, nebo nějaký herní sérii, prostě jenom takhle, nebo co budu dál dělat a co budu dál natáčet, tak mi to určitě nezapomeňte prostě napsat dolů pod video do komentářů. Já jsem hrozně zasvěkávám, to je hrozný. A už mám vyschlo v krku, tyhle. No. Určitě mě můžete sdílet, určitě tady to video sdílejte, protože aby se to dostalo co nejvíc k lidem, aby prostě každý měl prostě možnost soutěžit. A pokud u mě ještě nemáte odběr a chcete odběr, tak určitě odebírejte a určitě se koukněte na moje sociální sítě, na Twitteru, na Facebooku a na moji fanpage stránku. A třeba i na ten Google Plus a všechny odkazy jsou v popisku videa a já se s váma loučím, mějte se krásně a čau.